všechny vás tady vítám na dnešní nedělní bohoslužbě. Jsem rád, že jsme se tady mohli všichni dneska sejít a zdravím i všechny hosty mezi námi. Vítáme vás všechny a zdravím všechny, kdo se na nás dívají přes internet online. A dovolte mi teďka, když stojíme, přečíst z Bible, ze Žalmu 90. a potom vyprosím Boží požehnání pro dnešní setkání. Hospodine, nasyť nás svým milosrdenstvím hned ráno a po všechny dny se budeme radovat a plesat. Nauč nás počítat naše dny, ať získáme moudrost srdce. Pane, děkujeme za tuhle možnost se dneska ráno setkat. Děkuju za to, že jsme tady teďka a stojíme před tebou, pane. Děkuju, že ty seš mezi námi, že jsi to slíbil. Děkujeme, že můžeme teďka tě tady uvítat na tomhle místě. Pane, děkujeme, že nás neupouštíš. Naopak, děkujeme, že nás sobě zveš, že nás vítáš. Děkujeme za tvoje srdce, za to, že je plný přijetí pro nás, plný lásky k nám, i dnešní ráno. A děkuju, že nezáleží, s čím kdo z nás přišel. Děkuju, že ty jsi tady pro nás a víš o nás. A moc ti děkuju, pane, i za to, co jsme četli. Děkuju, že hnedka z rána nás sytíš svým milosrdenstvím, těmi dobrými věcmi, že máš pro nás připraven dobrý věci i dneska. Pane, tak chceme ti otevřít teďka svoje srdce. Chceme, pane, přijmout to, co pro nás i dneska máš. Chceme přijmout tvoje slovo, chceme přijmout tvoji sílu do dalších dní. Pane, chceme přijmout i tvoje požehnání a děkujeme ti za něj. A děkujeme za moudrost, pane, že nám dáváš moudrost do života, že nemusíme žít nějak ze strany na stranu. Pane, děkujeme, že ty nám dáváš kotvu pro náš život. Děkujeme, že nám dáváš návod, jak žít, že nás učíš, jak žít, jako otec učí svoje děti. Tak děkujeme, že jsme v tvojí škole. Děkujeme, pane, za tvoje společenství, že nás do něho voláš a tak chceme vyprošovat tvoje požehnání pro to všechno, co se dneska tady bude dít. A prosíme, pane, aby si požehnal i na dalších místech, kde se setkávají lidé, kteří tobě patří, křesťané. Pane, děkujeme za všechny shromáždění tady v Plzni. Prosíme, požehnej i tam. Amen. Můžeme se posadit. Já ještě na úvod uvedu to, že dneska je trošku ještě speciální shromáždění. Dneska nás čeká taková věc, která není každou neděli. A bude tady uvedení, budeme slavit uvedení vikáře Daniela Šrámka sem k nám do sboru, takže budeme mít nového vikáře. Tak to je skvělá věc. A ten, kdo ho uvede dneska, je tady zástupce z rady, Petr Raus. Tak ho tady moc vítáme, můžeme ho přivítat potleskem. Díky, že jsi přijel. Tohle normálně oznamuje Petr Seidl, tak jsem mu to trošku vzal. Petře, omlouvám se. Ale je dobrý, myslím, zmínit to na úvod. A můžeme myslet i na Zdenka Šprichala, je nemocný. Tak můžeme se i za něj přimlouvat. A já teďka už předám slovo. Budeme zpívat z kancionálu. Bude to číslo 12. Takže bude první společná píseň z kancionálu. Číslo 12. Thank you.
Bethlehem. Srdečně vás vítám na dnešní bohoslužbě a seznámím vás s dnešním oznámením. Tak dnes od 15 hodin tak je odpolední bohoslužba na Slovanech ve Farského 14. Potom upozorňuji, že v úterý biblická hodina nebude, v úterý biblická hodina odpadá. V pátek má svoje setkání dorost od 16.30 a svoji pravidelnou schůzku má i mládež od 18 hodin. Potom 22. listopadu proběhne dorostová přespávačka zde ve sboru a všichni dorostenci od 9 do 15 let jsou na to zváni, můžou pozvat i své kamarády. Pozvánky na tuto akci jsou vzadu v šatně na pultě. A zájemci, hlaste se u Dana Baláže na tuto akci. V neděli 24. listopadu tak vás zveme na další pokračování rozhovorů o sboru zde na Doudlevecké. Setkání proběhne hned po bohoslužbě a po společném obědě, na který jste všichni zváni. Prosíme sestry, jestli by mohly něco napéct sladkého a taky potom hledáme mladé schopné lidi, kteří by mohli potom pomoct potom s úklidem po této akci. Potom dále se hledají služebníci do nedělních služeb a to do uvítací služby a do kuchyňky, dvojice do kuchyňky a jeden člověk, kdyby se mohl ujmout uvítací služby. A to hledáme služebníky od prosince, takže ten, kdo by měl zájem, tak se prosím hlaste u Jany Šafaříkové. A to je oznámení všem. Děkuji. Dobré ráno, pokoj vám. Tak já jsem se tady vlámal na chviličku, protože mám důležitou věc a mám vám vyřídit srdečné pozdravy z Českého Těšína. Tak bratři a sestry vás pozdravují. Byl jsem tam na vikářské zkrácené praxi a já jsem, jak jsem říkal i tam, tak to řeknu i tady, že jsem tam jel na duchovní dovolenou a takové lázně. Takže jsem se tam účastnil různých programů. Byl tam jedna zajímavá akce, kterou můžeme probrat, jestli by se nehodila i pro nás. Takovou akci dělají, kdo přijde na večeři a jednomu člověku ve sboru se nahlásí, kdo by mohl někoho pozvat. Zase jiní řeknou, že by chtěli tentokrát jít někam na návštěvu. A pak v 5 hodin někdo zazvoní a vy najednou koukáte, kdo to k vám přišel ze sboru na jídlo. Víte akorát počet, ale nic jiného. Tak to bylo, to může být hodně zajímavé, že? A milí bratři a sestry, já jsem dneska vybral speciální triko, doufám, že vám nevadí, že nemám sako a hodí se to k tomu, co tady dneska proběhne. A tak vás chci pozvat opravdu k tomu, abychom se za sbor modlili, za sebe navzájem, za věci, které probíhají, za Vánoce, které připravujeme. Určitě o Vánocích bude několik setkání a je to i možnost pozvat své přátelé, blízké. Tak mysleme na sebe přes týden v modlitbách, můžeme myslet na bratry, sestry, kteří slouží a i dnes děkuji za to, že budou chvály a tak i Petrovi Rausovi děkuji, že přijel. Těšíme se na kázání. Chtěl jsem taky říct, že příští neděli nebudu. Požádal mě David Novák, abych kázal na Praze 13. Tak se omlouvám, píšu si Ačko a doufám, že to nebude moc často. Děkuji.
vládneš národů. I zem a stráně hor ustoupí mořským přívalům. Ty víš, co v nás se skrývá, přesto dáváš nám všem žít. O králi, vládci hor, i v nás tak získej vítězství. O králi, vládci hor, i v nás tak získej vítězství. Bože, ty jsi s námi, v plamenech nás chráníš, bezpečně ukrýváš bouři rukou svou a provázíš nás, v boji neopouštíš, ke komu jinému půjdem s důvěrou, jsi s námi, ty jsi s námi. Žvoucích oceánů sklidníš v bouři duši mou, tak sevřenou a neklidnou. I když přijde chvíle zkázy hor a bouře národů, můj Bůh zůstává skálou neměnou. Jsi pánem řvoucích oceánů, sklidníš v bouři duši mou, tak sevřenou a neklidnou. I když přijde chvíle zkázy hor a bouře národů, můj Bůh zůstává skálou neměnou. Bože, ty jsi s námi. Místě a děkuji ti za to, že máme ke komu jít s důvěrou, že ty ses nezměnil od té doby, co jsi založil tento svět, že takový zůstaneš věrný a stálý, velký a mocný, svrchovaný a nádherný. Děkujeme ti za to, že ti patříme, že ty jsi pánem všech těch oceánů a všech těch hlubokých vod, že ani tam se ti nestratíme, pane. Prosím, přijmi naše děkování, přijmi naši chválu. Toužíme tě mít rád vším, rádi vším, co máme, pane. A to chceme vyznávat i v těch písních. Tak vím, že nepotřebuješ náš talent, naše umělecké nějaké dovednosti, ale to, po čem toužíš, je naše srdce. Kéž to, co ti dneska chceme dát. Amen. Thank you.
víc lásky, víc moci, víc tě znát srdcem svým. Víc lásky, víc moci, víc tě znát srdcem svým. Víc lásky. Víc moci, víc je znát srdcem svým. Víc lásky, víc moci, víc je znát srdcem svým. Toužím tě mít rád celým svým srdcem. Toužím tě mít rád celou svou myslí. Toužím tě mít rád celou svou silou, ty jsi můj pán, ty jsi můj pán. Víc lásky, víc moci, víc tě znát srdcem svým. Víc lásky a víc moci, víc tě znát srdcem svým. Vyhlížím tvou tvář celým svým srdcem. Vyhlížím tvou tvář celou svou myslí. Vyhlížím tvou tvář celou svou silou, ty jsi můj pán, ty jsi můj pán. Víc lásky, víc lásky, víc moci, víc tě znát srdcem svým. Víc lásky, víc moci, víc moci, víc tě znát srdcem svým. Hledám slávu tvou celým svým srdcem. Hledám slávu tvou celou svou myslí. Hledám slávu tvou celou svou silou. Hledám, hledám slávu tvou celým svým srdcem. Hledám slávu tvou celou svou myslí. Hledám slávu tvou celou svou silou. Ty jsi můj pán, ty jsi můj pán. Ty jsi opustil svůj majestát, kvůli mně se z všeho vzdál. Trpěl jsi na kříži, ty pán všeho a tvůrce. Všechnu vinu mou jsi sněl, když jsi zemřel a zas vstál. Jsi dnes oslaven, zemí i nebem vládneš. Ty jsi opustil svůj majestát, kvůli mně se z všeho vzdál, trpěl jsi na kříži, ty pán všeho a tvůrce. Všechnu vinu mou jsi sněl, když jsi zemřel a zas vstál. Jsi dnes oslaven, zemí nebem vládneš.
tebe vyvyšovat, pane můj, získal si mé srdce a jsem tvůj, na věky jsem tvůj, mám tě rád. Ty jediný jsi za mě život dal, abych v hříchu nezůstal, proto v úctivosti svůj hlas pozvedám. Ty jsi opustil svůj majestát, kvůli mně se z všeho vzdal, trpěl jsi na kříži, ty pán všeho a tvůrce. Všechnu vinu mou jsi sněl, když jsi zemřel a zavstal, jsi dnes oslaven, zemí nebem vládneš. Chci tebe vyvyšovat, pane můj, získal jsi mé srdce a jsem tvůj, na věky jsem tvůj, mám tě rád. Ty jediný jsi za mě život dal, abych v hříchu nezůstal, proto v úctivosti svůj hlas pozvedám. Chci tebe vyvyšovat, pane můj, získal jsi mé srdce a jsem tvůj, na věky jsem tvůj, mám tě rád. Ty jediný jsi za mě život dal, abych v hříchu nezůstal, proto v úctivosti svůj hlas vyvyšovat, pane můj, získal jsi mé srdce a jsem tvůj, na věky jsem tvůj, mám tě rád. Ty jediný jsi za mě život dal, abych v hříchu nezůstal, proto v úctivosti svůj hlas pozvedám. Teď srdce mé a já chci znát to tvé. Ježíši, chci s tebou kráčet dál. Máš teď srdce mé a já chci znát to tvé. Celý život svůj ti nabízí. Máš ty srdce mé a já chci znát to tvé. Ježíši, chci s tebou kráčet dál. Máš ty srdce mé a já chci znát to tvé. Celý život svůj ti nabízí. Všem zemí.
znáš teď srdce mé a já chci znát to tvé. Ježíši, chci s tebou kráčet dál. Máš teď srdce mé a já chci znát to tvé. Celý život svůj ti nabízí. A já ti chválu zdám, že láska se stoupila k nám. Děkujeme za chvály a teďka je čas, kdy děti budou odcházet do svých besídky, do svého shromáždění, tak poprosím někoho z vedoucích o požehnání za dnešní shromáždění dětí. Ti můžu odejít, ať je to dneska moc hezký. A já než předám ještě slovo ke kázání, přečtu první čtení. A bude, první čtení bude z první knihy Bible, z Genesis, píše o Abrahamovi. Počkáme, až se to uklidní. Abram byl velice zámožný. Měl stáda, stříbro,
i zlato. Také Lot, který putoval s Abramem, měl brav a skot i stany. Země jim však nevynášela tolik, aby mohli sídlit pospolu. A jejich mění bylo tak značné, že nemohli sídlit pohromadě. Proto došlo k rozepři mezi pastýři stáda Abramova a pastýři stáda Lotova. Tehdy v zemi sídlili Kenanci a Perizejci. Tu řekl Abram Lotovi, ať nejsou rozepře mezi mnou a tebou a mezi pastýři mými a tvými, vždyť jsme muži, bratři. Zdali pak není před tebou celá země? Odděl se, prosím, ode mě. Dáš-li se nalevo, já se dám napravo. Dáš-li se ty napravo, já se dám nalevo. Lot se rozhlédl a spatřil celý okrsek Jordánu směrem k Soáru, že je celý zavlažován, že je jako zahrada Hospodinova, jako země egyptská. To bylo předtím, než Hospodin zničil Sodomu a Gomoru. Proto si Lot vybral celý okrsek Jordánu a odtáhl na východ. Tak se od sebe oddělili. Tolik první čtení a já už teďka pozvu Petra. Děkuji pěkně, omlouvám se za tu komplikaci, to je taková možná profesionální deformace. Rozhlasem, rozhlasák ví, že na mikrofon se nesahá. Především vás chci pozdravit ve jménu Pána Ježíše Krista i toho dnešního rána. Jsem rád, že mohu být mezi vámi. A i když je to kousek cesty, tak je to milé tady být. K tomu starozákonnímu textu, který jsme četli, připojím ještě slova Evangelia, tak jak jsou zapsaná v Evangeliu podle Matouše v 7. kapitole ve verších 24 až 27. Tam je psáno. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Tu spadl příval, přihnali se vody, zvedla se vichřice a vrhli se na ten dům, ale nespadl, neboť měl základy na skále. Ale každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude podoben muži bláznivému, který postavil svůj dům na písku. A spadl příval, přihnali se vody, zvedla se vichřice a obořili se na ten dům a padl. A jeho pád byl veliký. Tento text, možná notoricky známý text Evangelia, tvoří závěr takzvaného kázání nahoře, zvláštního úseku písma, který mnozí považují za jakési jádro Evangelia. Tady jsou formulovány základy křesťanské morálky, především odtud vyrůstá sociální učení církve. Tady nacházíme nosné pilíře zdravých mezilidských vztahů. Kázání nahoře představuje jakýsi normativ křesťanského života. Ne nadarmo o něm někteří mluví jako o zákonu nového krále. My jsme se tu dnešní neděli ovšem sešli nejenom ke slyšení a rozvažování Božího slova, dnes nás čeká i uvedení vašeho nového vikáře do jeho služby. Do díla Evangelia na tomto sboru. Do jeho rukou tím v důvěře svěříte odpovědnost za tuto část sboru, za každého z vás. Byť je to zatím odpovědnost pouze dílčí, správcem celého sboru dál zůstává kazatel Zdeněk Šplíchal. Přece ale ponese nový bratr vikář svůj díl odpovědnosti i svůj díl služby.
a bude to díl nemalý. Povede vaše společenství jako muž moudrý, jak o něm pán Ježíš mluvil? Bude váš sbor budovat na skále? A co ty obrazy vlastně znamenají? Muž moudrý stavěl dům svůj na skále, zpívají děti v nedělní besídce a rukama přitom ukazují, jak ten proces probíhal. I my jsme to tak kdysi zpívali a dobře si pamatuju, jak jsme se styděli, když jsme pak byli trošku starší a měli jsme tuto písničku zpívat před celým shromážděním. Ale vnímali jsme i ten duchovní smysl. Jasně to vyjadřuje třetí sloka té písničky. Svůj postav dům na pánu Ježíši, dům tvůj bude pevně stát. Takové je tradiční evangelikální vnímání tohoto Kristova podobenství. Jde přece o to, co je základem našeho života, co určuje naše hodnoty, co je tou jistotou, o kterou se opíráme ve chvílích životních problémů a krizí, ale i ve dnech šťastných a úspěšných. Co dává našemu životu pevnost a spolehlivost, která je předpokladem i jeho hodnoty. Co je tím základem? Je jím bez pochyby Kristus sám, jakkoliv písmo ukazuje, že základem církve jsou apoštolové a proroci. I apoštolové ale stáli na Kristu. V něj byli zapuštěni, jemu odevzdáni. A tak vidíme muže moudrého, muže, který se rozhodl svěřit svůj život pánu Ježíši, jak se celé soustředí na dobrý základ svého života. Na svého mistra spoléhá. Jemu se svěřuje se vším, co je a co má. A pak je tu ten druhý stavitel, stavějící na písku. Nejisté hodnoty tohoto světa sem tam přeháněné větrem, tak se nám jeví smysl toho písčitého podkladu. Chabí základ pro život. Velmi nejistý. Kolik zklamání už takové založení života přineslo lidem kolem nás. Tady nejde o nějaké naše dohady či laické posuzování světa. Je to zkušenost, které jsme až příliš často přímými svědky. A tak nám podobenství pána Ježíše zní jako evangelizační výzva. Jako oslovení těch, kteří Kristu ještě nepatří, kteří nechodí do kostela či modlitebny, nepřipojili se k církvi, kteří ještě staví svůj dům na nejistém písečném podloží. Vzpamatujte se, probuďte se, prohlédněte. Uvědomte si bláhovost svého počínání a připojte se k nám, kteří jsme zvolili lepší základ, kteří jsme založili svůj život na Kristu. Jak ale pán Ježíš to svoje vyprávění uvedl? Poslouchejme pozorně. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži. A každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude podoben muži bláznivému. Oba dva slyšeli. To není problém lidí v modlitebně a lidí před jejími dveřmi. Tady nejde o ty, kdo vědí, a o ty, kdo vědět ani nechtějí. Pán Ježíš oslovuje své posluchače. Ty, kteří za ním přišli, aby si ho poslechli. Ba, co víc, on oslovuje své vyvolené učedníky. Tyto verše evangelia neplatí v prvé řadě těm venku, ale nám tady. Jde o nás, kteří nasloucháme. Co mám slyšet? Co mám plnit? Na jaká slova tu pán Ježíš myslí? Ne na jakákoliv. Ale právě na ta, v jejich závěru je příběh dvou stavitelů zaznamenán. Jde o slova kázání nahoře. Pán Ježíš pověděl i mnoho jiných slov. Možná nás napadne třeba jeho slib ke každému, kdo se ke mně přizná před lidmi, i já se přiznám před svým Otcem, který je v nebesích. Na takovém přiznání se ke Kristu
Na vyznání Krista přece záleží podstatnou měrou. Kdo takto vyzná, ten projeví zralou moudrost, rozvážnost. Tak by se nám zdálo. Pán Ježíš to tady vidí jinak. Právě slova kázání nahoře představují normu moudrosti a rozvahy. Především bude záležet na vaší praxi. A tak mnozí vyrozuměli, že pro křesťanský život je nejpodstatnější každodenní mravnost, sociální vnímavost, praktická láska. Vždyť to souhlasí i s viděním apoštola Jakuba. Pravá a čistá zbožnost před Bohem a Otcem znamená pamatovat na vdovy a sirotky v jejich soužení a chránit se před poskvrnou světa. Vzniklo velké množství pozoruhodných projektů. Byly zakládány nemocnice, domovy pokojného stáří, sirotčince, ústavy pro lidi všelijak postižené. Církev se vrhla do rozmanitých charitativních akcí, pomohla mnohým. Bylo uděláno nesmírné dílo. Když se pak ale někteří obrátili zpět, aby přehlédli vykonanou práci, nějak nemohli najít hranici mezi službou církve a aktivitou světa. I mezi nevěřícími lidmi se našli mnozí, kteří se pustili do sociální práce s nevšedním nasazením, s neobyčejnou obětavostí i vysokou profesionalitou. Možná by se dalo povědět, že církev v evropském prostoru zušlechtila tu společnost a naučila ji vztahu ke slabým a potřebným. Sama ale ztratila něco ze své podstaty, svou jedinečnou vůni. Najednou už šlo o člověka a o jeho pozemský život, o jeho zdraví, štěstí, prospěch. Ale církev byla přece vyslána do světa se zvěstí spásy. A tak někteří začali troubit na poplach. Náš úkol jako Kristových následovníků je přece někde jinde. Musíme především vyznávat Krista, přiznávat se k němu jako ke svému pánu. Musíme hlasitě proklamovat jeho vládu. Výjimečnost církve je v její duchovnosti. Léčit, pomáhat, pečovat, to může kdokoliv. Církev má ale i mimořádná obdarování, kterými má sloužit. Máme do světa vnášet slovo duchovního poselství, prorocké slovo. Máme bojovat proti nadzemským mocnostem, které ovládají tento věk tmy. Máme vymítat zlé duchy. A máme činit i jiné mocné činy, nadpřirozené skutky. Doména církve je mimo tento svět. Kdo se soustředí jen na věci přirozené, zradil svůj úkol vyslance království, které není z tohoto světa. Taková výzva zazněla velmi věrohodně. Církev je docela určitě mimořádným společenstvím a její orientace k věčnosti i zakotvení mimo tento svět jsou nespochybnitelné. Jenže náš text se k takovým názorům výslovně vyjadřuje. Všimněme si veršů, které čtenému oddílu předcházejí. Ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce v nebesích. Mnozí mi řeknou v onen den, pane, pane, což jsme ve tvém jménu neprorokovali a ve tvém jménu nevymítali zlé duchy a ve tvém jménu neučinili mnoho mocných činů. A tehdy já prohlásím, nikdy jsem vás neznal. Jděte ode mne, kdo se dopouštíte nepravosti. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži. A tak dál pokračuje naše podobenství. Návaznost těch veršů není náhodná. Pán Ježíš říká, a tak každý, nebo každý tedy, kdo slyší. Existuje tu přímá závislost. Protože ti, kteří proklamovali Krista jako svého pána, prorokovali, vymítali zlé duchy a činili i jiné mocné činy, boží vůli nenaplnili a do božího království nevejdou,
Právě proto je třeba připodobnit moudrému staviteli domu poslušné učedníky. Jinak řečeno, je možné prorokovat, vymítat démony a činit i další mocné činy proti vůli nebeského Otce. Proč? Protože vůle nebeského Otce směřuje k obyčejným všedním činům lásky a pomoci bližnímu. Protože Kristova cesta spočívá v sebeoběti, nikoli v demonstraci síly a moci. Boží moc zatím nechce být demonstrována. Mluvím o příklonu ke všedním činům lásky a pomoci bližnímu. Znamená to, že přece jenom víc záleží na lidských skutcích? Při hodnocení naší moudrosti či rozvahy se budou počítat naše činy? Což pak spása a příslušnost do Božího království není věcí víry? A což pak to není slyšené slovo, které nás očišťuje, a ne naše zásluhy? Vždyť pán Ježíš řekl svým učedníkům, vy jste již čisti pro slovo, které jsem k vám mluvil. Tu očišťující moc má přece Boží slovo, ne lidský skutek. Ano, ale od té doby, co Hospodin stvořil člověka, nedotahuje své stvořitelské dílo do konce. Někdy se mezi křesťany našeho typu mluví například o dokonalém Božím stvoření, ale četli jste něco takového někde v Biblii? Naopak. I když Hospodin se svou aktivitou prvního týdne stvoření skončil, dílo ještě nebylo hotové. Ještě bylo třeba dát všem tvorům jména. A pamatujme, že podle starozákonního myšlení, co nemělo jméno, to neexistovalo. A tato jména měl dát Adam. A když je dal, pán Bůh je respektoval. Každý živý tvor se měl jmenovat podle toho, jak jej Adam nazval. Tuto úplnost či dokonalost, která se objevuje až po lidském přičinění, potkáváme i v Novém zákoně. Chceš-li být dokonalý, jdi, prodej, co ti patří, rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne, říká pán Ježíš bohatému mládenci. Jestli chceš dosáhnout dokonalosti, musíš proto něco udělat. Víš, jak jsi na tom? Víš, jaké máš možnosti? Víš také, co se pánu Bohu líbí? Teď už je jenom na tobě, jak se rozhodneš. Což pak to ale není Bůh sám, který působí, že chcete i činíte, co se mu líbí? Což pak člověk může zmařit Boží přání či touhu? Ano, může. Pán Ježíš Kristus, vtělený Bůh, pláče nad Jeruzalémem a říká, Jeruzaléme, Jeruzaléme, který zabíjíš proroky a kamenuješ ty, kdo byli k tobě posláni, kolikrát jsem chtěl zhromáždit tvé děti, tak jako kvočna zhromažďuje kuřátka pod svá křídla. A nechtěli jste. Hle, váš dům se vám ponechává pustý. A když přišel do Nazareta, nemohl tam učinit žádný mocný čin, protože mu nevěřili. A nejde jen o Boha vtěleného v Kristu, a tedy určitým způsobem svázaného s pozemskými podmínkami. Už v průběhu života Mojžíšova se setkáváme s tím, že Hospodin něco chce a nedokoná. Když se na cestě chystali nocovat, střetl se s ním Hospodin a chtěl ho usmrtit. Tehdy zasáhla Mojžíšova manželka. Svým činem zastavila Hospodinův hněv. A když se obyvatelé Ninive sklonili před pánem Bohem v pokání, Hospodin litoval, že jim chtěl učinit zlo, které ohlásil, a neučinil tak. Ač to už slíbil. Proroka tahle boží nedůslednost nesmírně rozčilila.
Abychom si dobře rozuměli, tady nejde o žádné boží omezení. Skutečně platí, že Hospodin je svrchovaným vládcem všeho a že nikdo nemůže zvrátit rozhodnutí, na kterém on trvá. Problém je v tom, že Pán Bůh netrvá na svém rozhodnutí tam, kde je možno je zvrátit k dobrému. K dobrému pro člověka, protože Hospodin člověka miluje. A nejde tu jenom o zvrat k dobrému. Hospodin miluje člověka svobodného. Touží po lásce, kterou člověk odpovídá na boží milost. A láska, ta musí být vždycky jenom dobrovolná, jinak to není láska. Tuto lidskou svobodu Pán Bůh respektuje, i když se postaví proti němu samotnému, jako tenkrát v Jeruzalémě. A tak boží slovo provokuje lidské chtění, vytváří podmínky pro lidský čin, ba dá i touhu něco udělat. Ale tato touha není neodolatelná. Vždycky tu zůstává otevřená možnost, že se člověk vzepře, zablokuje, obrátí ke svému Bohu zády. Boží slovo je pro požehnané lidské činy podmínkou nutnou, nikoli ale dostačující. Proto mohli oba dva muži v našem příběhu slyšet totéž, ale jenom jeden z nich potom konal správně. V čem byl ten rozdíl? V poslušnosti. Co ale s tou už zmíněnou sociální interpretací evangelia? Co s těmi výklady, které z církve udělají charitativní organizace a z křesťanství altruistický humanismus? Jakže to Pán Ježíš uvedl ten příběh? A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, slyší a plní, slyší a plní. To slůvko a je tu podstatné. Nestojí tu jenom ve funkci prosté slučovací spojky, ono odhaluje příčinný vztah. Kdo slyší a proto pak i plní. Kdo koná skutky, protože předtím slyšel. Náš příběh mluví o dvou stavitelích, kteří oba slyšeli stejné poslání a oba teď pracují na stejném úkolu, ale jenom jeden z nich, protože předtím slyšel. Navenek to mohlo vypadat velmi podobně. Když Abram stojí s Lotem nad Jordánským údolím, tak jak jsme to slyšeli ze starozákonního textu, volí Lot podle zdánlivě velmi oprávněných měřítek. Spatřil celý okrsek Jordánu směrem k Soaru, že je jako zahrada Hospodinova. Nestál Lot v tuto chvíli o boží požehnání? Nerozpoznával, že právě tam dole v údolí Hospodin žehná, že tam dává to nejlepší ze svých darů, že právě tam v té zemi podél řeky našel své zalíbení? Lot podlehl klamu a pozdější vývoj událostí to jasně ukázal. Odhalil rovněž podstatu Lotova rozhodování. Možná mu šlo o boží požehnání, ale k vlastnímu prospěchu. Abramovi šlo rovněž o boží požehnání, ale kvůli Pánu Bohu, ne kvůli sobě. Šlo mu především o Boha samotného, o jeho slávu, o jeho slovo. Proto chtěl být Abram poslušný. Ten vlastní prospěch, to je velmi ošidná věc. Jen v té nejhrubší podobě je vyjádřen materiálně, to snad ještě dovedeme včas rozpoznat. Kolikrát v něm jde ale především o to, aby mne druzí uznávali, aby mne respektovali. Jde nám o ujištění, že právě ta naše víra je ta pravá, že je dost silná. Toužíme po potvrzení toho, že na nás Pán Bůh nezapomněl.
To všechno jsou ale projevy nedůvěry v Hospodina. To všechno jsou nečisté motivy, které pak vedou ke stavbě domu bez základů. Jen aby rychle rostlo to, co je před očima, to, co je nahoře, aby bylo vidět, jak nám Pán Bůh žehná. Kolikrát se to tak stalo i ve službě církve. Ale tam, kde je lidská aktivita odpovědí na Boží zavolání, tam se dlouho pracuje v hloubce. Tam se nejprve hloubí základy. Hluboké, pevné, spolehlivé, skryté. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je. Ještě jeden akcent našeho příběhu musíme na závěr zmínit. Kdo slyší tato má slova. Ne slova kohokoli, ne slova sociálních buditelů, ale ani slova vykladačů písma. Jen ten, kdo zaslechne skutečné, živé, boží, Kristovo slovo. To je tajemství. Není ale vzácné. Je mnoho těch, kteří zaslechli, ba naslouchají stále. A proto slovo a v síle toho slova jdou, slouží, rozdávají, proměňují svůj život v oslavu nebeského krále. A o to nakonec v našich životech jde. Kéž by vám i služba vašeho nového bratra vikáře přinášela takovou zvěst, to skutečné, živé, proměňující slovo přítomného Krista. To vám i jemu ze srdce přeji. Amen. Zpívejme teď společně píseň z křesťanského kancionálu číslo 252 a po této písni budeme mít příležitost ke krátké modlitební chvíli.
Máme teď příležitost k modlitbám. Kdokoliv z vás může reagovat na slyšené slovo a modlit se. Amen. Chválíme tě, Pane, a děkujeme, že ty zůstáváš stejný. Že jsi stále plný lásky, plný milosrdenství a skláníš se k nám, kteří mnohdy tak tápeme a mnohdy tak bloudíme a snažíme se hledat svá východiska. Zapomínáme na to, že ty jsi ta skála. Že o tebe se můžeme opírat v každé chvíli. Že jsi neměný. Odpusť nám naši nevěru, když právě ty jsi tak věrný. Odpusť naše slabosti, naši nedokonalost, na to, že stále zapomínáme, že ta tvoje ruka je napřežená, že se nabízíš, abys nás vedl, že nás k sobě chceš přitahovat. Děkujeme za slovo, které nám to připomíná i napomíná. Tak chceme jít za tebou a chceme být těmi věrnými. Prosíme, buď s námi a žehnej nám a veď nás. Amen. Amen. Oslavujeme tě, nebeský Otče, Pane Bože svatý, jsi ve své složitelské moudrosti tak obdivně spojil svou nekonečnou svrchovanost i s tou lidskou odpovědností. Děkuji ti za to, že jsi nás povolal k víře v Pánu Ježíši Kristu, abychom byli odkázáni na to svoje srdce, které často považuje za dobré to, co zdaleka není před tebou nejlepší. A dal si svou vůli poznávat skrze své slovo, skrze vedení tvého ducha. Tak jestli za něco děkujeme, tak za tuto tvou milost, a jestli za něco prosíme, tak abychom měli otevřené srdce i uši pro to, co ty, co duch praví církvím, ale také, co chceš konkrétně od každého z nás, abychom nebyli shledáni neužiteční nebo nemoudří. Děkujeme. Amen. Amen. Děkuji, Pane Ježíši Kriste, že nám tolik rozumíš, že se k nám skláníš, přicházíš, že nás vedeš a učíš. Děkuji, že ti můžeme důvěřovat v každou chvíli. A prosím, dávej nám do srdce ty sám tu touhu být tvými, spolupracovat na tvém díle, sledovat, co se tobě líbí, pro tvoji radost. A to, co ty jsi pro nás vykonal, tak
nést na svých životech i před tvář tohoto světa, abychom ukázali, jaký jsi dobrý Bůh. Děkuji za to, že jsi s námi. Amen. Posaďme se. Dostáváme se ke druhé části dnešního shromáždění. Uvedení vikáře do jeho služby. V Danielově případě to není start jeho vikářské služby. Daniel už je v závěru a má za sebou bohatou zkušenost pracovníka církve. Ale přeci jenom je to uvedení na nové místo. Takže takto vnímejme to, co je teď před námi. A já poprosím bratra Daniela Šrámka i jeho manželku, i všechny přítomné bratry starší, kdyby mohli přijít sem dopředu. Děkuju o úvodní přímluvnou modlitbu za službu bratra vikáře. Poprosím bratra Václava za celé staršostvo. Pane Ježíši, tak stojíme tu teď před tebou a vydáváme tě do rukou našeho bratra Daniela Šrámka. A prosíme tě, pane, abys ho obdařil vším potřebným pro tuto službu. Pane, chtěl bych zmínit hlavně to, aby ho obdařil schopností rozlišovat ty věci, které se na nás valí, když ti sloužíme. A některé vypadají zle, některé dobře, ale nemusí to znamenat, že to, co vidíme, je přesně to, co vidíme. A dej mu prosím ten duchovní vhled do těch věcí, dej mu rozlišení toho, co je od tebe, toho, co je od toho zlého a toho, co je ta naše člověčina. A pane, prosím tě, obdařil ho moudrostí, aby když to rozpozná, o co jde, tak aby s tím dokázal zacházet. Prosím tě, dej, ať trvá jeho odvaha, s jakou jsem přišel, ať trvá jeho odhodlání, jeho nasazení. Amen. Amen. Řád naší církve vyžaduje od kazatelů i vikářů, aby při nástupu na nové místo něco slíbili. A já tedy teď poprosím o tento slib, tak jak ho řád církve bratrské předpokládá a formuluje. Milý bratře Danieli, nastupuješ na nové místo své vikářské služby v církvi bratrské. Tím na sebe bereš spolu zodpovědnost za boží dílo v tomto sboru a je na místě, abys před sborem veřejně slíbil, že svěřenou službu chceš plnit podle příkladu novozákonní církve. Tvým úkolem je pečovat spolu s kazatelem a staršostvem o sbor jako o boží vlastnictví. Očekává se od tebe, že budeš rozvíjet svůj duchovní život a podle svěřených darů se podílet i na další službě v rámci vikariátu a ve sboru. Budeš se pravidelně účastnit porad staršovstva, podílet se na jeho službě a zachováš mlčení o všem, co má zůstat důvěrné. Slibuješ, že budeš na prvním místě dbát zájmu Božího království a při své práci dodržovat vyznání víry, jako i základní a závazné dokumenty církve bratrské. Přijímáš-li tento úkol jako Boží povolání ke službě a chceš-li jej věrně, ochotně a zodpovědně plnit, vyjádři to prosím slovy, s pomocí Boží slibuji. S pomocí Boží slibuji. Přijmi tedy apoštolské povzbuzení. Nikdo ať tebou nepohrdá, protože jsi ve zdejší službě mladý, tedy nový, ale těm, kdo věří, buď vzorem v řeči, v chování, v lásce, ve víře, v čistotě. Na to mysli, v tom žij, aby tvůj pokrok byl všem patrný. Dávej pozor na své jednání i na své učení, buď v tom vytrvalý, tak posloužíš spasení nejen sobě, ale i svým posluchačům. Církev uzavírá smlouvu s vikářem, nikoli s jeho manželkou. Já to připomínám, protože ne všechny sbory, zvláště v minulosti, tomu tak rozuměli. Manželka vikáře, stejně jako manželka kazatele, je na tom po formální stránce ve svém vztahu ke sboru, stejně jako kterákoliv jiná členka sboru, není vázána žádnou zvláštní povinností.
Stejně si ale všichni uvědomujeme, že manželství je mimořádným a neoddělitelným vztahem. Podpora manželského partnera je pro služebníka církve klíčovou podmínkou. Proto chci vyjádřit, že pokud manželka vikáře se dobrovolně rozhodne vzít na sebe břemeno nějaké služby, bude za to církev vděčná. A já si dovolím ještě požádat o slib, který není ukotven v řádu církve. Ale mám za to, že vyplývá z manželského slibu. A tak se ptám, milá sestro Ester, slibuješ, že budeš svého manžela v jeho vikářské službě podpírat a podporovat? Pokud tomu tak je, odpověz prosím, s pomocí Boží slibuji. S pomocí Boží slibuji. Pán Bůh, ať vás oba vede, chrání a podpírá. A já jako služebník církve v tuto chvíli podáním ruky potvrzuji vaše uvedení do služby na tomto sboru a prosím taky všechny členy staršostva, aby se ke mně připojili. Tak mám příležitost něco říct. A je to možná takový revanš. Já jsem vám něco slíbil a tak na druhou stranu každý z nás, kdo jsme vstoupili do církve bratrské, tak jsme se dobrovolně tak nějak zavázali k určitým věcem. Nevím, jestli tady je členský slib, jestli bys nám ho mohl připomenout, ale je to vlastně nějaká taková věc, která nás dohromady váže. Nejen v tom dobrém, ale i třeba, když uvidíme, že bratr má příliš dlouhé vousy nebo velké sebevědomí a nebo něco dalšího, tak jsme mezi sebou provázáni jako bratři a sestry, jako rodina. A rodinu si člověk nevybírá, častokrát říká, no já bych chtěl jiného bráchu nebo jinou ségru, ale jsme společně v tom dohromady a tak to je moje touha, abychom v tom dobrém i v tom zlém dokázali společně při sobě stát, odpouštět si, říkat si i promiň a děkuju a prosím. To jsou takové ty věci, které jsou ale základem pro dobré vztahy. Tak to nám přeju. Tak my tady těch variant členského slibu máme celou řadu v řádu. Tak přečtu pro připomenutí jednu z těch variant. Oslovení toho, kdo se připojuje k církvi a ten slib potom pokračuje. Kristus tě v našem společenství připojil k sobě, ke svému tělu, ke svému lidu. Vstupuješ tedy nyní do smlouvy s touto větví obecné Kristovy církve, s církví bratrskou, a tak se svobodně zavazuješ, že budeš usilovat o to, abys miloval Hospodina svého Boha i své bližní a zachoval věrnost svému Spasiteli a Pánu Ježíši Kristu. Ve sboru církve bratrské budeš žít v křesťanské lásce a duchovním společenství se všemi ostatními bratry a sestrami, budeš v něm praktikovat osobní křesťanskou víru i službu a sdílet svá duchovní obdarování. Budeš se podřizovat Božím řádům a budeš naplňovat poslání členů církve bratrské. Nebudeš opouštět bohoslužby a shromáždění svého sboru a budeš přijímat případné napomínání. Podle svých možností budeš finančně přispívat na práci Božího království v církvi i ve světě. Tímto slibem vyjadřuješ svůj souhlas s vyznáním víry církve bratrské. Pokud tak slibuješ, odpověz s důvěrou v Boží pomoc slovy s důvěrou v Boží pomoc slibuji. A k tomu připojuje sbor. Také my s tebou uzavíráme smlouvu. Vítám tě ve společenství Božího lidu a prohlašuji tě za člena církve bratrské v našem sboru.
Na znamení toho ti nyní jménem zhromážděné církve podávám pravici. Děkujeme za tebe, Pánu Bohu, a slibujeme, že ti chceme pomáhat, abys rostl v poznání Pána Ježíše a mohl věrně žít v tom, k čemu tě Kristus povolal. Ty zase pomáhej nám. Závazek jednoty církve. Děkuji za to připomenutí. Chci dát teď možnost komukoliv z vás, aby se v modlitbě přimlouval za Danielovu službu i za život celé jeho rodiny. Můžeme povstat zase a kdokoliv z vás se může modlit. Amen. Já ti děkuju, že vedeš tenhle zbor, že máš jeho budoucnost v rukách, a děkuju, že i Daniel a jeho rodina můžou být odpovědi na naše modlitby. Děkuju, že jsem byl ochotný přijít a děkuju, že se chtějí podílet na tom životě zboru s námi. Děkuju, že můžeme přijmout i vašeho společenství, že jsou jedni z nás a tím vyprošujeme tu jmenost požehnání. Moc při všech těch nových změnách. Děkujeme za ně. Amen. Amen. Pane Ježíši, děkuji za rodinu Šrámkovou a prosím tě tak, aby si tady velmi požehnal, aby i děti mohly být spokojené ve školách. Tak ve všem, co tady na ně přijde, a taky děkuji, že nás, že jsme tak nemuseli zůstat tady bez služebníka. Amen. Amen. Věřím, že je to všechno podle tvé vůle. Já ti děkuju za takového člověka. Děkuju ti, že jsi ho sem přivedl do této církve. Děkuju ti, že ho povedeš svým slovem. Děkuju ti, že mu požehnáš na té jeho cestě. Pane, a ti podle tvého srdce, podle tvé vůle, nám hlásá tvoje slovo. Jedině tvé slovo je pravda. Tak nás prosím posvěť s tím slovem. Pane, použij si ho a děkuji ti za něj. Amen. Amen. Pane Ježíši, děkuji ti za to, že jsi mezi nás přivedl Daniela i jeho rodinu a věřím, že bude požehnáním pro náš sbor i pro každého z nás jednotlivě, i pro další lidi, kteří tady čekají na to, aby mohli se sejít s tebou. Tak ti za něj moc děkuji a prosím tě, aby si mu žehnal za tu odvahu, že k nám se rozhodl jít. Amen. Amen. Teď si, Pane, uvědomujeme, že každá služba je oběť. Je to oběť času, je to oběť sebe sama. Znamená to zapírat sebe, jít za tebou a vyvěšovat tvé svaté jméno. Tak prosíme, abys ty sám ho posiloval, vyzbrojoval, vystrojoval té službě, aby tak my všichni společně jsme šli tou cestou, kterou si pro nás připravil a na které prosíme, abys nám žehnal. Požehnání vyprošujeme i pro celou jeho rodinu, která je mu posilová, která bude kráčet s ním i s námi. Dej, ať tvoje jméno je v našem sboru vyvyšováno, oslavováno, ať jsme jako sbor světlem tomuto městu, ať mu jdeme do služby a ukazujeme na tvoji velikost, tvoji lásku a tvé milosrdenství. Amen. Amen. Já chci, Pane Bože náš, v tuto chvíli děkovat za tvoje vyslání Daniela sem i za tu odvahu, se kterou rodina Šrámková uposlechla tvého volání. Děkuji za to, že
ty jsi s námi. A prosím, abys žehnal tomuto sboru v obou jeho částech, i tady na Dloudlevecké, i na Slovanech, aby si nechával nahlas a srozumitelně znít svému evangeliu, aby celé společenství sboru mohlo být tím odrazem, obrazem tvé lásky k našemu světu. Tomu pak, který působením své moci mezi námi může učinit neskonale víc, než zač prosíme a co si dovedeme představit. Jemu samému buď sláva v církvi a v Kristu Ježíši po všechna pokolení na věky věků. A milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého se všemi námi. Amen. Posaďme se a já vracím slovo bratru Martinovi. Chci velmi poděkovat Petrovi za vyřízení Božího poselství. Děkujeme i za tu druhou část. Děkujeme za uvedení našeho nového vikáře, když můžeme teďka říct celého rodiny. Díky za to. A jsme na samotném závěru. Nyní už bývá jenom vám pozvat na další věci, které ještě máme v týdnu. Nejdřív vás pozvu na kavárnu, která bude hnedka. Nemusíte hnedka odcházet, jste zváni k něčemu dobrému, do kavárny. Je tam něco k pití, je tam něco k jídlu, můžeme být ještě spolu. Na Slovanech shromáždění dneska bude, věřím, bude od 15 hodin. A v týdnu, jak už Petr oznamoval, ještě jenom připomínám brigádu v kazatelském bytě, bude to ve středu. Hlašte se dobrovolníci, prosím, Petrovi Seidlovi, tomu, kdo měl ohlášky dneska. Asi nepamatujete jméno. To je ode mě všechno. Děkuju, hezkou neděli, hezký celý týden a pozvu teďka na poslední dvě písně skupinu. Bychom chtěli jako první z těch dvou písní zaspívat píseň, která je nová a ke které mě přivedli naši mládežníci zboroví. A jak se tady dneska mluvilo o tom povolání a o tom, aby se tak na našich životech dělá ta Boží vůle, tak tam se o tom zpívá v refrénu, nebo v tom úvodu do refrénu, tak svým životem naplním tvůj sen a to bych si moc přála, aby se dělo v našem sboru a v životech každého z nás. Když už svět neměl co dát a já to chtěl zdát, ty jsi přišel jak král, do rukou mě vzal. Tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal, proč bych se bál, vždyť se mnou je král. Tak nekonečný Pán, můj oceán. Do života dám
si radost a vzal si minulost mou. Už nebloudím tmou, tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co jsi dal. Proč bych se bál, když se mnou je král? Tak nekonečný pán, můj otce. Svým životem naplním tvůj sen, toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co proč bych se bál, když se mnou je král? Tak nekonečný pán, můj otce. Moje píseň zní.
dědem. Až přijde den tvého zúčtování, na konci sil, když se blíží můj čas, má duše nepřestane tebe dál chválit. Po tisíc let a potom na pořád, na pořád. Víc než dřív.